Budujeme nový ráj. Stalo. Času někdo spustí o dělnické třídě jako o naději na lepší svět. To pak vždycky vidím ty spořádaný fotry, co nenávidějí černý huby. Tebe taky. Toho, kdo je jiný než oni. Yeah.
deskách, pak koukáš po holkách, má se to dotýká, trpí tím muzika. Atletické schopnosti a umělecký talent. Rodiče si postupně vybírají vlastnosti, které by si u Alice přáli a vkládají je do její genetické výbavy. Po ukončení výběru počítač rodičům nabídne obrázek, jak Alice bude vypadat v 16 letech. Jakmile se genetická manipulace ukončí, embryo se vpraví do mačiny dělohy. A hotovo, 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 a hotovo.
Víš jaký? Uvidíš. Thank you.
Technika, při které se DNA přesouvá z jednoho organismu do druhého, nebo při níž se genetická informace určitým způsobem upravuje, je příkladem genové manipulace. DNA je sestavena pomocí kódu pouhých 4 písmen. Tento kód je pro všechny organismy na Zemi stejný. Proto lze genetické manipulace provádět s jakýmikoli kombinacemi živočichů a rostlin. Příkladem mohou být rajčata, která byla geneticky modifikována tak, aby vydržela mnohem déle čerstvá. Nejprve se víme gen, který zabraňuje rozkladu rajčete. Tento gen se vpraví do úplně jiného organismu, v tomto případě do střevní bakterie. V ní se nechá pomnožit. Pomnožené geny se pak vrátí do buněk rajčete. Upravené rajče vydrží mnohem déle.